Pěkný den z Příbora, sledujete LTV Příbor. Před námi je 20 let je za námi. Dobrý den, jsem ráda, že se s vámi opět vidím a vítám vás u vysílání LTV Příbor. Naši dnešní zpravodajskou relaci zahájíme blokem Volby 2002 a v něm vám mimo jiné představíme 8 nových tváří v zastupitelstvu města. A tady hned mám pro vás jednu důležitou informaci. První ustavující zasedání zastupitelstva města se nebude konat tak, jak jsem vás původně informovala 7. listopadu, ale až o týden později, to znamená 14.11. od 16:30. Tuto změnu si vyžádal zákon. Při 23. října přivítal Jan Monsport, předseda místní organizace KDU-ČSL, občany města a příznivce strany v bankete katolického domu na posezení u čaje. Neformální atmosféru předvolebního setkání dotvářely herníčky s vařícím čajem a čerstvé koláčky. Co se skrývá za jednotlivými body programu, věcně a také konkrétně osvětlila Dana Forišková, třetí na kandidátce strany. Marie Mátlová vyzvala občany k účasti ve volbám a představila 11 přítomných kandidátů a připomněla i dalších 12. Průměrný věk kandidujících členů KDU-ČSL je 47 let. Poté se rozproudila diskuze a otázek bylo víc než dost. Hovořilo se o obchvatu města, o využití budov areálu bývalé Tatry v Příboře, o nezaměstnanosti ve městě, o povolení ministerstva životního prostředí ke stavbě cementárny ve Štramberku a o dalších otázkách, na které chtěli přítomní znát odpověď. První veřejnou schůzi připravili zástupci Sdružení nezávislých kandidátů Příbor Je náš domov na pátek 25. října do obce Hájov. Sešli se v místnosti bývalé základní školy. Bedřich Turek věcně a jasně zhodnotil předcházející volební období a déle se zdržel právě u obcí Hájova a Prchalova. S potěšením konstatoval, že obě obce měly poprvé k dispozici určitou finanční částku, s níž mohly osadní výbory disponovat dle vlastního uvážení. Pak se pan Turek zaměřil na další vývoj ve městě, který byl ovlivněn třemi výraznými faktory – reformou veřejné správy, tvorbou rozpočtu ovlivněného letními povodněmi a pravděpodobnou účastí naší země v Evropské unii. Předseda osadního výboru Hájova Vlastimil Matula seznámil přítomné s tím, co všechno je třeba v dalších 4 letech v obci uskutečnit. Nakonec Stanislav Janota představil kandidáty sdružení. A teď se podívejte na rozsáhlejší reportáž k nejdůležitější politické události v našem městě za poslední 4 roky, ke komunálním volbám. 1. a 2. listopadu se v České republice uskutečnily volby do obecních zastupitelstev. V Příboře bylo rozesláno 7053 volebních lístků. K urnám v 10 volebních okrscích přišly 54% voličů. Nejvyšší účast zaznamenali v Prchalově a v Hájově, nejnižší v okrsku číslo 7, to je sídliště u Tatry. Vítězkou voleb v Příboře se stala s 26,4% hlasů Občanská demokratická strana. Ve srovnání s minulými volbami však ztratila 3% příznivců. Počet poslanců 6 Občanské demokratické straně v zastupitelstvu zůstává. Já jsem do televize říkal, že bychom byli rádi, kdybychom měli v zastupitelstvu o 1 nebo 2 mandaty víc. Bohužel se nám to sice nepovedlo, volby jsme sice vyhráli, ale způsob přepočtu hlasů, který volební zákon jaksi uzakonil, nám to neumožnil. Jsme spokojeni s tím, co máme. No, jako předseda místního sdružení v Příboře nemůžu neskrývat radost. Samozřejmě jsem rád, místní sdružení v Příboře volby vyhrálo. Co se týká počtu zastupitelů, očekával jsem ten výsledek o něco malo lepší. Počítali jsme, že budeme mít v zastupitelstvu 7 až 8 mandátů, máme 6, ale i přesto jsem velice spokojen. Druhá se ziskem 22,47% hlasů skončila Komunistická strana Čech a Moravy. Znamená to, že si komunisté polepšili o 1,67% a zůstává jim v zastupitelstvu 5 poslanců. Občané rozhodli tak, jak sami chtěli. Já jim vyslovuji naše hluboké poděkování, upřímné tedy poděkování za odevzdané hlasy pro naši politickou stranu. A my se další 4 roky budeme usilovat o to, abychom jejich mandáty, které nám dali, naplnili skutečně poctivou prací pro město, plnili ty požadavky, které mají na město, aby vypadalo podle jejich představ. Nejvýraznější úspěch v Příboře zaznamenalo Sdružení nezávislých kandidátů Příbor je náš domov. Proti minulým volbám si polepšili o 4,9% hlasů a k dostižení komunistické strany jich scházelo jen 116 hlasů.
Jako jediná bude mít o jednoho člena v zastupitelstvu více, celkem 5 oproti stávajícím 4. Z našeho pohledu jsme s výsledkem voleb velmi spokojení, protože velmi málo hlasů scházelo k tomu, abychom byli na druhém místě. Jsme na třetím místě s velkým ziskem a rovněž s ziskem dalšího mandátu v zastupitelstvu města. Tento výsledek nás uspokojil. Křesťanská demokratická unie, Česká strana lidová, získala 15,62% hlasů, proti minulým volbám to je o 1,45% méně, 4 zastupitelé ji však zůstávají. Takže jsem rád, že takto volby dopadly a děkuji našim voličům, kteří dali hlas KDU-ČSL. Česká strana sociálně demokratická s 12,42% rovněž proti předchozímu období ztratila, a to 1,68%. V zastupitelstvu bude mít 3 poslance. Z pohledu České strany sociálně demokratické ten výsledek nebyl nějak překvapivý. Jsem ráda, že jsme získali opět 3 mandáty do obecního zastupitelstva, tak jako v minulých volbách. Chtěla bych tímto poděkovat všem, kteří nám dali důvěru a dali nám své hlasy. Unie svobody DEU se svými 3 členy získala 0,73% hlasů. 11 poslanců ze 118 získalo více než 1000 hlasů. Jako první z 1693 hlasy se umístil Bedřich Turek. Druhý Milan Strakoš získal 1486 hlasů a Mořic Jurečka 1187 hlasů. Následovali je Libuše Klaudová, Lenka Nenutilová, Stanislav Janota, Ivo Lacný, Antonín Mocek, Ivana Žárská, Rudolf Korčák a Josef Svoboda. Co se týče nejvýraznějších posunů, o 20 míst poskočil dopředu Bedřich Turek, o 16 Vlasta Trojčínská, o 14 Gustav Chladil. Zvoleni byli tito zastupitelé. Za ODS Milan Strakoš, Libuše Klaudová, Lenka Nenutilová, Rudolf Korčák, Josef Svoboda a Jana Svobodová. Prvním náhradníkem je Petr Kostelník. U komunistů nedochází k žádné změně. Zůstávají Antonín Mocek, František Berger, Jiří Miška, Miroslav Olšaník a Jiří Polášek. Prvním náhradníkem je Václav Garas. Z nezávislých Bedřich Turek, Stanislav Janota, Ivo Lacný, Milan Střelka, Otakar Malachta mladší. První náhradnicí je Jana Husáková. Příznivci lidovců volili stejně jako před 4 lety Mořice Jurečku, Ivanu Žárskou, Jana Monsporta a Jana Monsporta mladšího, ten se však během minulého volebního období vzdal své práce poslance, první náhradník Gustav Chladil nabízený mandát tehdy také odmítl a tak do zastupitelstva postoupil druhý náhradník Jiří Kuchař. Tentokrát je opět prvním náhradníkem pan Chladil a druhou je Dana Forišková. ČSSD budou zastupovat Hana Šedivá, Bohuslav Majer a Jiří Jurok. První náhradnicí je Vlasta Trojčínská. V zastupitelstvu zasedne 15 těch, které znáte z minulého období a 8 nových tváří. Jak ti se staví ke svému zvolení a budou ochotni pracovat v zastupitelstvu města po celou dobu následujících 4 let? Výsledky prvního ustavujícího zasedání zastupitelstva města v Příboře uslyšíte v naší televizi den po jeho konání. A tady připomínám, že zasedání bylo přeloženo ze 7.11. o týden později na 14.11. To znamená, že v LTV Příbor zprávu z tohoto zasedání uvedeme v pátek 15.11. a záznam celého zasedání potom v sobotu a v neděli 16. a 17. listopadu. Vždy na přelomu října a listopadu se hřbitovy rozzáří tisíci svíčkami. Důvody jsou hned dva. 1. listopadu se slaví už od roku 835 svátek všech svatých, těch, na které se v katolickém kalendáři nedostává místa u konkrétních dat. Hned 2. listopadu se vzpomíná na zesnulé. Praví se, že v tento den se duše zemřelých vracejí z očistce zpátky na zem, a to v podobě duchů nebo i strašidel. V ten den by měly na hrobech svítit lampičky s olejem, aby se jim duše zemřelých mohly ošetřit popáleniny z očistce. Svou úctu zemřelým jejich příbuzní vyjadřují nejen rozžínáním svíček. Jen málo který hrob zůstává na památku zesnulých bez květin a věnečků různých velikostí. Vzhledem k památce zesnulých je v současné době městský hřbitov navštěvovanější než v jiné dny v roce, a kde je hodně lidí, jsou třeba toalety. Nové WC na hřbitově sice je, bylo opraveno zároveň se smuteční síní, ovšem bývá zpřístupněno pouze v době pohřbu. Přesto řešení existuje.
První to je umístění mobilní buňky WC a druhé otevření stávajícího zařízení, ovšem s rizikem, že ne všichni se dokážeme chovat jako slušní lidé. Přesto nám, na základě vašich dotazů, ředitel technických služeb Josef Kiša vyšel vstříc a zkušebně nechal WC na hřbitově během dušičkových svátků otevřeno. Co bude dál, ukáže čas. V důsledku reformy veřejné správy se k 31. prosinci tohoto roku ruší okresní úřady. Z toho důvodu bude okresní úřad v Novém Jičíně uzavřen pro veřejnost už 3. prosince 2002. Po tomto datu budete moci vyřídit své záležitosti pouze za prvé na referátu dopravy, oddělení řidičských oprávnění a silničních vozidel, za druhé na referátu vnitřních věcí, oddělení občanských průkazů a cestovních dokladů, a to v jediném dni v týdnu, v pondělí od 8 do 17 hodin. Omezení se netýkají referátů sociálních dávek. Ten bude v prosinci otevřen tak, jak jste byli dosud zvyklí. K reformě veřejné správy se podrobně vrátíme v příštím vysílání od 21. listopadu. První budova domu s pečovatelskou službou byla dostavěna nákladem 27 milionů korun v roce 1995. Její nájemníci jsou s bydlením i se službami jim poskytovanými v celku spokojeni, ovšem jedna věc je přece jen trápí. Terasa, která jim měla usnadnit cestu do prodejny potravin, se díky položení zcela nevhodných dlaždic stává nejen zamrazu, ale už i za pouhého deště kluská a tím pro většinu obyvatel i neschůdná. Zdá se, že chyba vznikla už ve fázi zpracování projektu, kdy přestože bylo jasné, že dům budou obývat starší lidé, byly navrženy zcela nevhodné dlažice. No tu chodí hodně na nakupy, aby se tu lidé měli blízko. No tak se tu chodí bezvadně, jak je sucho, ale jak trošičku paprší, tak je to hladké a je to nebezpečné. A myslíte, no, že by se to dalo nějak vyřešit? Jak by... No dalo by se to vyřešit, že by se tu dali nějaké gumové pásy. Takové ty hrubkované, že by to bylo jistější. A ještě se navrhuje ze spodku topení, že by se, to je, co jsou ty kanály, a že by tam šel teplý vzduch a že by to bylo stále suché. A voda by utekla do kanálu a bylo by to bezpečné. V zimě bývá terasa bohužel uzavřena a tudíž musí staří lidé absolvovat cestu naokolo, kde jim navíc přístup stěžuje schodiště. Co se týká řešení dlažby na DPSC, nechali jsme v letošním roce udělat dva návrhy řešení. Vidíme to před sebou, vlastně je to varianta číslo 1 a varianta číslo 2. Varianta číslo 1 obsahuje vlastně úpravu jenom části, kde by vznikl takový jakoby chodník, který by byl vyhřívaný. U této varianty číslo 1 jsou zhruba náklady 161 tisíc korun. U varianty číslo 2 by se jednal o kompletní výměnu celé dlažby. Samozřejmě zase ten vyhřívaný chodník by tam vznikl. No a celkové náklady jsou ve výši zhruba 300 tisíc korun. Já bych tady chtěl jenom upozornit na jedno, že se jedná o objekt, jež je vlastně v užívání cirka 7 let. Stanislav Dudek dodal, že by vyhřívání bylo řízeno čidly a tím bylo vyřešeno nejen tvoření námraz, ale také vlhkost za dešťů. Levnější a rychlejší řešení položení gumového pruhu by výrazně pomohlo za deště. Horší by to bylo v zimě. Tuhý posyp by v případě tání ucpal z vody a sůl by je mohla poškodit. Kladlo by to tak větší nároky na domovníka, který by musel v době tání hrubý posyp včas odstraňovat. Zda se podaří věc vyřešit a pokud ano, jak rychle, zatím nevíme. 28. říjen, datum vzniku samostatného Československa, je v našem kalendáři označován už po mnoho desítek let jako státní svátek a je podnětem a současně příležitostí ke konání někde větších, jinde menších vzpomínkových akcí. Výročí vzniku Československa v sousední Kopřivnici slaví poslední léta mimo jiné i Lampionovým průvodem, jehož původ sahá do období první republiky. V Příboře děti Lampionové průvody už neznají. Slavnost 84. výročí vzniku samostatného státu Čechů a Slováků se v našem městě uskutečnila v pondělí 28. října. Kytice k památníku Tomáše Garrigua Masaryka položili zástupci města společně s radními, zástupci Svazu bojovníků za svobodu a členové místní ODS. Slavnost zahájili hudebníci orchestru Bedřicha Pukovce. Tamara Dudková, zástupkyně ředitelky základní školy Jičínská, připomněla ve svém projevu, jaké problémy provázely vznik nového státu a přesně osvětlila, jak historie postupovala. Nezapomněla ani na to, jaká situace byla v Příboře, kde se občané o vzniku republiky dozvěděli 29. října.
Závěrečná slova jejího vystoupení patřila osobnosti TGM, jehož myšlenky mohou promluvit i k dnešním generacím. Bohužel na slavnost našli cestu většinou starší lidé. Po necelé půl hodině slavnost skončila. Prostranství na ulici Ostravské, dá se s určitou nadsázkou říct, změnilo ze dne na den svou tvář. Práce na stavbě nového marketu jsou v plném proudu. Stavba marketu na ulici Ostravské začala bagrováním a odvozem zeminy. Kam? My jsme se dohodli na tom, že vyvážet zeminu nebo ornici by bylo hříchem z Příbora, takže jsme se s investorem i s dodavatelem dohodli, že umožníme část ornice skladovat na technických službách s tím, že ji město dále využije, a tu druhou část jsme umožnili složit za sportovní halou. To, co je složeno za sportovní halou, bychom chtěli následně využít na vybudování bikrosového areálu. Připomeňme si, jak je to s termíny zahájení a ukončení stavby. A protože stavba se neobejde bez hluku, zajímala vás i nás pracovní doba. Takže stavba byla zahájena zhruba před 14 dny, to znamená na začátku měsíce října, a dokončena by měla být do konce června roku 2003. Kde se zmizl veškerý materiál z bývalé školy na ulici Lidické? Takže materiál z demolice školky, tak když to vezmeme od střechy, tak spoustu materiálu ve formě dřeva a plechu si rozebrali místní občané nebo místní sdružení. A zbývající materiál, to znamená tvrdý, zůstal na stavbě a bude předrcen a použit pro pocipové materiály už pro vlastní stavbu, takže dojde vlastně k recyklaci těchto materiálů a ke zpětnému použití. Jaká je pracovní doba vašich zaměstnanců? Mám na mysli dny v týdnu a také hodiny. Tak, pracovní doba je velmi, velmi různorodá. Nelze říct, že je pevně stanovena, poněvadž pracovní doba ve stavebnictví je za prvé určená počasím, které hodně ovlivňuje věci, anebo průběh té stavby, takže ale lze říct, že ta pracovní doba je od 7 hodin do 17. V průměru. Samozřejmě někdy se pracuje déle, někdy méně. Za soboty, neděle. Soboty, neděle, tak neděle obvykle, pokud nehoří termíny, není potřeba pracovat, ale v soboty se pracuje. Budova marketu se svým architektonickým pojetím se nebude podobat žádné z jiných staveb prodejen potravin. Bude atypická a rozšířena o další prostory. Tak bude tam několik prodejen, tak dole v přízemí budou vlastně 4 prodejny. Bude to řeznictví, který bude provozovat pan Váhala z Ústopečí nad Bečvou. Pak to budou 2 prodejny tady místních jaksi živnostníků, budou to dárkové předměty drogerie, bude tam vinotéka. A nahoře bude, v prvním patře bude pizzerie. Máte se všemi zájemci už uzavřeny smlouvy? Se všemi zájemci jsou uzavřeny smlouvy na 12 až 15 let. Kromě tady těchto provozovníček ještě nahoře budou byty? Byty se dokončují stejně jako celý dům, to znamená, jaký prodejny bude kolaudace v jednom termínu a byty se předávají městu. Jak velké budou tyto byty? Tak bude tam 10 bytů, většinou to jsou byty 2+1 o ploše zhruba těch 60 m2. Měly by být přidělovány prostřednictvím domovní správy, ale nejsem ještě teď schopen říct, jakým způsobem, jestli běžným pořadníkem, myslím si tedy, že asi ne. Bude to spíše přidělováno jakousi obálkovou metodou. To znamená, že tam bude regulované nebo neregulované nájemné? V těchto bytech bude zřejmě neregulované nájemné. Říkáte zřejmě, kdy se to rozhodne? No, mělo by se to rozhodnout v začátku toho příštího roku, aby se mohla dát nabídka mezi lidi. Nejsou to totiž klasické obecní byty. Ze stavbou marketu úzce souvisejí i další úpravy okolí. Především parkoviště, které bude pro občany města bezplatné, neohraničené ani dobou parkování, tak jak to mnohé konkurenční firmy dělají. Máme ho dostatečně dimenzované, tudíž každý občan města může parkovat na našem parkovišti bezplatně a jak chce dlouho. S kolika parkovacími místy počítáte? Zhruba 100
parkovacích míst. Dál ještě chci připomenout, že pro občany města investor, firma BKB, buduje záliv autobusový, který bude využíván i pro zvláštní autobusy, které budou svážet lidi na nakupování do našeho marketu. Kolik pracovních míst vytvoříte? Standardně máme 15 zaměstnanců, včetně vedoucího. Zaměstnanci budou všichni místní, udělá se výběrové řízení a budou to všechno místní lidé z Příbora a okolí. Můžeme už v této chvíli, to znamená v říjnu, kdy stavba byla zahájena, říci, od kdy se mohou zájemci o zaměstnání hlásit a u koho? Zájemci o zaměstnání se mohou hlásit i hned, jakmile se objeví na staveništi cedule s telefonním číslem. Na tom telefonním čísle si mohou podávat svoje nabídky u paní Sladké na centrále v Jirnech. Takže vám nezbývá, než chodit s očima otevřenýma. Na říjnovém mezinárodním veletrhu Pyros v Brně bylo k vidění množství hasičské techniky. Mezi ní i typ vozu, který by měl ještě letos zaparkovat v garáži hasičské zbrojnice v Příboře. Od nového roku, to znamená od roku 2003, by měli členové jednotky sboru dobrovolných hasičů v Příboře jezdit novým vozem. Jakým vozem? Mělo by to být vozidlo CAS 8 na podvozku Avia Devo 90. 4x4 pohon, to znamená na všechny kola s pevnými nápravami, měla by tam být uzavěrka diferenciálu, tudíž průchodnost v terénu by měla být dosti dobrá a jo, co se týká takových různých vyprošovacích prací taky. Toto vozidlo, prakticky jsme začali o tom jednat v radě městského úřadu v květnu letošního roku, i když požadavek už tam byl déle. No a pak 23. května bylo rozhodnuto na zastupitelství, že toto vozidlo naše jednotka potřebuje, protože vlastníme vozidlo Škoda 706, které zrovna máte tady v záběru, které je 40 let staré. Už se projevují dosti značné poruchy a před 40 lety byl jiný problém na cestách, tak jak dneska, že už brzdy neodpovídají a tak dále. Co se týká dalšího vybavení tohoto vozidla, tak toto vozidlo nám aj dovybaví zbývající techniku, kterou zatím nevlastníme. Ať už se to týká chemických obleků, bude tam přetlakový ventilátor, vybavení klasické, tak jak mají každé vozidla, bude tam 6 hadic B, 8 hadic C, různé armatury, které tam mají být a budou tam nové dechací přístroje, dragry. My jsme měli podobný vůz, možnost vidět na mezinárodní veletrhu hasičské techniky Pyros, takže odtud pocházejí naše záběry. A ještě kolik bude auto stát a jakým způsobem bylo financováno? Tak co se týká toho vozidla, které bylo vystaveno, tak to nebylo zrovna pro naši jednotku. Bylo tam vozidlo, které má údajně přijít do města Studenky. Naše vozidlo se dodělávalo, protože jsme požadovali ještě výsuvný stativ pro osvětlení na místě zásahu. Co se týká, kolik bude stát 4,5 milionu korun. Financované bude vozidlo městem Příbor, kompletní částkou 4,5 milionu korun. Ovšem 2 miliony budou dotace, nebo jsou dotace ředitelství Hasičského záchranného sboru České republiky. Kdy s autem vyjedete? Podle posledních informací, které jsem jednal s pracovníkem THT Polička, kterým bylo toto zadávání, vyrobit toto vozidlo, by mělo toto vozidlo přijít k nám do města koncem listopadu. A k zásahu počítám až po zaběhnutí řidičů, vůbec seznámení členů jednotky s vybavením tohoto vozidla, počítám tak v březnu. Pátá sezóna komorních koncertů pokračovala vystoupením orchestru Kamerata Janáček z Ostravy v pátek 25. října. Komorní orchestr Kamerata Janáček, který vznikl v roce 1998, přilákal do refektáře Městského muzea Příboře desítky milovníků pěkné hudby. Mladí hudebníci se svými hosty, violončelisty Danielem a Šimonem Weissovými, přednesli část z díla Archangela Corelliho, Wolfganga Amadea Mozarta, George Friedricha Händla, France Schuberta a Bohuslava Martinů.
14členný orchestr se předvedl jako hudební těleso, které dbá na precizní přednes díla a na co nejužší kontakt s posluchačem. Mladí muzikanti mají za sebou řadu účinkování na mezinárodních festivalech, v České republice i v zahraničí. Na nich se představují s repertoárem obsahujícím skladby všech období, od baroka po současnost. Soutěže krásy, ať jsou dnes už běžné, bývají atraktivní podívanou. Vůbec poprvé se v Novojičínském okrese utkaly dívky o titul Miss Roma 2002. Klání proběhlo 26. října v Kopřivnickém kulturním domě. Klub Kamarád, Dům dětí a mládeže, občanské sdružení Máš čas a řada dalších pomocníků, včetně například zvláštní školy, se podíleli na historicky prvním pokusu o zvolení královny krásy s romským původem Miss Roma 2002. Soutěž vyhlásil klub Kamarád v rámci programu Dny romské kultury. Uzávěrka byla týden před vyhlášením finále. Přihlásit se mohly romské dívky z celé republiky ve věkových kategoriích od 6 do 18 let. Do uzávěrky jich bylo přihlášeno 30, 15 v kategorii od 6 do 10 let, 11 starších od 11 do 15 let, ale nejmenší zájem byl o kategorii 15 až 18 let, kde byly přihlášeny pouze 4 dívky a dokonce ani jedna z Kopřivnice. I když většina soutěžících v mladší kategorii byly převážně dívky místní, přijeli ale soutěžit i Krasavice z Příbora, Nového Jičína a Ostravy. První a druhá kategorie soutěžících musela v sobotu 26. října projít před výběrem a do finále se dostali pouze 6 dívek. Ty pak ve finále měřily své síly ve 4 disciplínách. První byl na řadě test všeobecných znalostí, následoval pohovor s moderátory, kdy pětičlenná porota hodnotila vkus v oblékání, estetickou úroveň, kulturu pohybu a společenské vystupování. Dívky měly šaty dle vlastní volby a učnice z kadeřnické pobočky středního odborného učiliště v Odrách se zasloužily o krásné účesy všech soutěžících. V soutěži zručnosti se navlékaly korálky, přišíval knoflík a strouhala mrkev. V poslední volné disciplíně byl dán prostor volným kreacím, zpěvu, tanci, recitaci. Jednotlivá soutěžní kola doplňovaly romské soubory a kapely, které hrály, zpívaly a tančily. Předváděly i ukázku breaku. Představili se soubory Jiloro, Čiknečáve, Rap, Blazer, Crazy Break či Freestip a večer kapela Ternečáve z Hradce Králové. Porota měla přetěžký úkol, nakonec rozhodli v tajném hlasování. Před nabitým sálem si historicky první korunky Miss odnesly Marika Čuporiová, Veronika Kačová a jako nejstarší Emílie Žigová. Diváci jako svoji Miss publika vybrali 6letou Dianku Samkovou z Kopřivnice. To je od nás z dnešní zpravodajské relace vše. Šalomoun kdysi napsal: lepší jest krmě ze zelí, kdež jest láska, než z krmného vola, kdež jest nenávist. Přeji vám pěkné pohodové podzimní dny a těším se s vámi na shledanou příště.